Dobrý den všem sledujícím i posluchačům. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Píše se to AI ohledně umělé inteligence, který probíhá v rámci stejnojmené kampaně. A můžete ho také najít pod mou celou podcastovou sérií OMG, otázky Markéty Gregorové. Já jsem Markéta Gregorová, europoslankyně a mým dnešním hostem je Jiří Drost. Vítám vás. Děkuji za pozvání. Děkuji za přijetí pozvání. Jiří Drost pracuje na úřadu vlády, což mu mimo jiné loni dalo možnost podílet se na vyjednávání zákona o AI nebo také takzvaném AI Actu za české předsednictví v Radě Evropské unie. Pracoval také na stálé misi Česka při OSN, zaměřuje se na ekonomickou diplomaci a jeho LinkedIn bio vygenerovala chat GPT, jak jsem si všimla. A takže obsahuje překvapivě mnoho emoji. <laughs> Moje první otázka je, jsou ty emoji od chat GPT, nebo jste si je tam dodal sám a vynechala jsem něco? <laughs> Ještě jednou děkuji za pozvání. Jak říkáte, všechno, co jste říkala, tak je pravda. Já v rámci teda té stálé mise v New Yorku jsem byl pouze stážistou v rámci svých studií a a jak jste i sama řekla, na tom LinkedInu je to opravdu generované chat GPT, ale emoji jsem si tam přidal sám. <laughs> Jsem právě že chat je hravější takhle. <laughs> Asi jsem špatně nastavil ten prompt, protože to vygeneroval bez těch emočí. To se stává. Než přejdeme k samotnému povídání o tom AI Actu, což je důvod, mm. proč vás tady primárně mám, protože jste se podílel na tom vyjednávání, tak by mě zajímal trošku background, trošku nějaké interní info na tom, mm. jak to vyjednávání probíhalo, protože spousta diváků sice zná pak dopady té legislativy, mm ale neví, jak to probíhá, když je člověk v předsednictví a musí tam řešit AI. Celý ten proces je poměrně komplikovaný a zabral už několik předsednictví. AI Actem začalo už portugalské předsednictví a vlastně na to navázalo slovinské, francouzské a poté teda i to české. A Komplikované je to v tom, že vlastně to vyjednávání probíhalo v rámci Rady Evropské unie. My se střetáváme s, dva, s 27 členskými státy, 26 ta Česká republika, a každý členský stát má trošku jiné zájmy a dívá se na určité části i toho AI Actu jinak. Takže naším cílem, a vlastně obecně, když to schrnu, tak cílem. Té dané předsednické země je být takovým spravedlivým vyjednávačem a hledat rovnováhu mezi všemi těmi zbývajícími 26 názory a zároveň do toho nějakým způsobem i promítnout to, jak se na to dívá ta česká strana. A komplikované to bylo i právě v tom, že ty členské státy se dělaly. Zhruba na, na dvě skupiny, která a každá z těch skupin měla trošku jiné zájmy. Jedna, jedna část členských států se na AI Act dívala spíše na příležitost, a jak, a jak v Evropě posílit inovace, jak je podpořit, a to bylo vlastně jejich stěžení náplní, aby vlastně AI Act vyšel nejvíc vstříc tímto směrem právě. A druhá část se zaměřovala spíš na ochranu osobních údajů, ochranu spotřebitelů, aby a aby toto nařízení potom ve své finální verzi bylo bezpečné a důvěryhodné. Samozřejmě každá ta skupina měla ob, oba dva tyto aspekty v sobě začleněné, avšak pro každou skupinu bylo něco více typič, typičtější. A vlastně naším úkolem bylo přijít s kompromisem, který nějakým způsobem vyvažuje obě dvě tyto sféry. Takže nemůžete říct, na které spíš z těchto dvou stran byla česká pozice, respektive třeba byla předtím v minulosti u těch ostatních předsednictví? To, jakým způsobem jsme třeba koncipovali rámcovou pozici vlády k tomuto nařízení, když vyšlo v dubnu 2021, tak naším záměrem bylo vlastně. Uh, postihnout oba dva tyto aspekty. Jednak máme tady ministerstva, která více tíhnou k tomu, aby se právě prosazovaly zájmy v oblasti podpory inovací a konkurenceschopnosti, což je vlastně smyslem i toho, proč vzniká tady jednotný digitální trh, ale zároveň máme ministerstva, která se zaměřují právě i na ty lidskoprávní aspekty a ochranu osobních údajů a spotřebitelů třeba. Mm -hmm. Takže naším cílem bylo, aby, abychom vyšli co nejvíce vstříc všem zapojeným skupinám, tedy ministerstvům, i právě třeba stakeholderům. Mě by ještě zajímalo, jestli vás na tom vyjednávání nějaký postoj nějaké země, nebo třeba i pozměňovací, konkrétní návrh zaskočil nebo překvapil? Těch případů bylo asi více, protože a také taková zajímavost je, že vlastně i členské státy. Docházeli k těm svým národním pozicím postupně. Přestože vlastně ten návrh už vyšel v roce 2021, tak některé členské státy, protože třeba ani. A nedávali takový důraz na, na, tuto legislativu, tak se k tomu samotnému přečtení dostali až třeba po 15 měsících. Takže my, když jsme přebírali takzvanou pomyslenou štafetu toho předsednictví, tak jsme zjišťovali, že některé členské státy stále po třeba po těch 15 měsících nemají národní pozici srovnanou na těch, v rámci těch svých ministerstev a docházejí k některým závěrům i později po té, co už se to třeba dvakrát probíral, probíralo na pracovní skupinách. Mm -hmm. Takže jsme dostávali častokrát i pozměňovací návrhy, které chtěli, abychom zakomponovali určitou část. A když jsme je tam teda zakomponovali a představili jsme tento návrh na, na další pracovní skupině, tak jsme zjistili, že přímo konkrétně ten daný členský stát, který s tímto přišel, tak přichází s dalším komentářem, že se mu to vlastně nezdá. Takže my jsme si v tu chvíli říkali, tak teda jakým směrem se máme vydat? Bylo to občas to bylo velmi komplikované. Mm -hmm. Vidím, že je to ve všech institucích stejné, <laughs> mě uklidňuje. <laughs> mě by teď už zajímal samotný ten AI Act, takže mm -hmm. bych přešla nějakými dotazy k němu. A nejdřív se zeptám tak trochu jednoduše ve smyslu toho, co si čtu asi nejvíc na internetu, a když se bavím s lidmi, mm -hmm. že mají tu obavu. A to je jak to postihne ty generativní modely, tedy chat GPT, mid journey, bude to ještě legální v Evropské unii, nebo se o to připravíme přehnanou byrokratizací? <laughs> Já si myslím, že není záměrem AI, jak to zakazovat tyto konkrétní generativní systémy. Vlastně tyto generativní systémy se tam dostaly až v pozdější fázi toho vyjednávání, protože když se ta legislativa, když komise tuto legislativu vydala, tak s nimi nepočítala. Ale tím, jak je to vlastně i důkazem toho, že umělá inteligence se velmi rychle vyvíjí, tyto generativní modely už existují jistou dobu, v řádu několika let, nicméně jejich aplikace a využívání v praxi. V posledních několika měsících velmi rychle vystřelila nahoru právě těmito aplikacemi, jako je ChatGPT, kdy se i tyto velmi sofistikované aplikace dostávají uh, mezi veř laickou veřejnost a mají možnost si, si je vyzkoušet. A my vlastně v rámci toho kompromisu v Radě Evropské unie to bylo ještě předtím, než vlastně byl tady ten boom, který byl vlastně loni na podzim, na přelomu uh, loňského a letošního roku. Takže pozice rady tuto skutečnost úplně nereflektovala. Ale tím, že třeba parlament svoji pozici uh, uzavřel už a teprve tento červen, tak měl možnost se tady na ten aspekt podívat a zakomponovat to do, toho, do tohoto nařízení. A právě teďka v těch nadcházejících trialozích se, se vlastně setkají tři verze tohoto nařízení: toho původního od komise, toho, co připravila Rada Evropské unie a toho, co připravil Evropský parlament, který tam tyto generativní systémy má. Mm -hmm. My jsme nějakým způsobem. Systémy, které generují obsah, a, nebo systémy, které je možné využít vícerým způsobem, zakomponovaly do návrhu a, Rady EU. Takže i s tím budeme potom operovat v rámci těchto trialogů, ale myslím si, že záměrem nebude tyto systémy zakázat, mhm. ale spíše nastavit nějaká pravidla, aby, aby uživatelé. Měli, měli transparentní informace o tom, že s tímto systémem pracují, budou mít informace o tom, jak tyto systémy fungují, s jakými daty pracují a prostě musí být zaručeno to, že tyto systémy budou bezpečné. A pokud tedy generativní modely nejsou gro toho AI Actu, tak proč vlastně vzniknul a co to adresuje? Mm -hmm. Vlastně původní myšlenka Evropské komise byla taková, že už... Postupem času v jednotlivých členských státech vznikaly jednot... v některých členských státech vznikaly právní úpravy týkající se AI. A vzhledem k tomu, že v Evropské unie je snahu mít jednotný vnitřní trh, který se vztahuje i právě na ten jednotný digitální trh, tak bylo záměrem, aby se tyto jednotlivé iniciativy mezi sebou netříštily, aby se nastavila. Říká se tomu takzvané harmonizační pravidla, je to horizontální legislativa, která pokrývá vše, co dosud nebylo pokryto, protože existují určité sektorové legislativy, které nějakým způsobem už ten, tu umělou inteligenci reflektují. A záměrem bylo, aby vznikla jednotná pravidla, aby když firma vyvine AI systém nebo aplikaci v České republice, tak aby pro ní stejná pravidla platila třeba v Německu nebo ve Francii. Co tedy bude, řekněme, nej, nejvíc postihovanou kategorií mm -hmm. AI systému v rámci toho AI actu? Protože máme tady, tady, tady ty generativní, ale to je vlastně poměrně malý segment, i když ten nejvíc používaný <laughs> uživateli, Ale čeho se tedy bude AI Act týkat z hlediska těch kategorií? Tak vlastně v rámci AI actu je stanovená. Takzvaná pyramida toho, jaká rizika jednotlivé systémy mohou přinášet. A vlastně to je i to, proč se tomu říká risk-based approach, že vlastně je to. Je to přístup, který se zaměřuje na riziko, jaká ty, jaké ty systémy AI mohou přinášet. Je tam stanovená škála, jsou tam systémy, které, které by měly být zakázané, protože představují příliš vysoké riziko na to, aby mohly, být, aby mohly být vypuštěné na vnitřní trh, aby mohly být uvedené na něj. Potom jsou tam systémy s vysokým rizikem, potom jsou tam systémy s, s omezeným rizikem a, a Poslední skupina jsou víceméně systémy s minimálním nebo, nebo velmi omezeným rizikem. Mm -hmm. AI-Act by se měl zaměřit na vysoce rizikové systémy, kterých by zhruba mělo být nějakých 15 ale samozřejmě je to jenom nějaký výsledek, ke kterému přišla Evropská komise v rámci svých dopadových studií. Ale a tyto systémy by měly představovat jisté riziko pro uživatele. Měli by mohly by teoreticky nějakým způsobem ohrožovat bezpečnost, zasahovat do základních práv evropských občanů. A právě proto je potřeba nastavit určitá pravidla k těmto systémům a zároveň povinnosti pro poskytovatele těchto systémů. Na základě toho, když tyto, když tyto požadavky a pravidla budou dodržovány, tak by měly být tyto systémy transparentní a bezpečné v rámci celé Evropské unie. 15% nezní jako rozhodně většina trhu, to určitě spoustu posluchačů teď uklidňuje, nicméně mě o to víc zajímá, co tedy jsou například systémy nebo použití spíš, která přináší vysoké riziko. Mhm. Jestli můžete dát nějaké příklady. Vlastně v rámci... Té navrhnuté legislativy je takzvaná příloha číslo 3, která nějakým způsobem schrnuje oblasti užití, kde. Komise předpokládá, že by toto vysoké riziko mohlo nastat. Jsou to zejména systémy, které využívají biometriku, nebo jsou to systémy využívané v kritické infrastruktuře, například systémy, které zajišťují dodávku elektřiny, pitné vody a, a dalších vlastně nezbytných surovin. Zároveň jsou to systémy, které jsou využívané třeba ve školství, nějakým způsobem třeba hodnotí. To, jestli se daný uchazeč dostane na danou vysokou školu, zda má předpoklady na to, třeba vůbec, aby mohl být studentem této školy, nebo systémy, které navrhují nějaký vzdělávací plán na základě výsledků. Potom jsou to systémy třeba, které jsou využívané na pracovním trhu, zaměstnavatele je mohou využívat, nebo systémy třeba využívané v soudnictví, třeba v kontrole hranic, asilové politice. Je to celá škála. Jsou to vlastně všechno případy, Kdy, když systém rozhodne chybně, tak budou mít zásadní dopad na toho daného člověka. To je moc zajímavé a já si k tomu dovolím i vlastní příklad, který jsem si uvědomila při té zmínce pracovních pozic. Mm -hmm. Už před nějakou dobou Amazon, blíže nespecifikovaná firma, <laughs> tak zkoušel nasadit právě AI systémy, které by pomáhaly vybírat lidi na pozice vysokých manažerů. A... Samozřejmě, to rozhodli, že tam nejdřív dají životopisy a ty, kteří už jsou na jejich pozicích vysokých manažerů, který, kteří už prošli tím řízením. A následně po nějaké době. Začaly ozývat ženy, že nejsou vybírány vůbec. Následně se tedy zpětně analyzoval ten systém a zjistilo se, že protože naprostá většina manažerů v Amazonu byli muži, tak ten AI model se domníval, že ženy jsou automaticky nevhodné na tu pozici a už v prvním kole, bez vyhodnocení dalších aspektů toho životopisu, je vyhodil jenom na základě toho pohlaví. Tak to zní jako. Vysoké riziko, respektive mm -hmm. tedy pro Amazon, především reputační a právnické riziko, <laughs> nicméně pro lidská práva, samozřejmě uh, zásadní. Takže toho se bude ten AI Act týkat také? Ano, tohle mm -hmm. je vlastně takový i ukázkový příklad toho, co by se nemělo stát. Mm -hmm. Že vlastně určitá pravidla jsou i třeba na to, aby tyto systémy nebyly diskriminační, aby tyto systémy byly trénované na datech, které vlastně zamezují tomu, uh, před ujetí a vlastně nějakým způsobem. Říká se tomu ten bias vůči někomu. Další takovou obavou mnoha lidí v Česku, ale i obecně, je především obava v podnikatelském prostředí. Zda to právě nezadusí ty inovace. Vy jste říkal, že v rámci vyjednávání tam vlastně polovina zemí byla velice pro udržení těch inovací a tom, abychom si u sebe nezadupali nějaký potenciál. Tak by mě zajímalo, co byste právě řekl těm firmám nebo těm podnikatelům, kteří se toho nástupu, toho AI, tu obávají a zdá, co budou muset vlastně třeba naplňovat. Obecně, co se týče těch inovací, tak pr máte pravdu, jak jste říkala, mnoho firm se bojí toho, že to zadusí inovace. To, jakým způsobem ta legislativa byla napsaná, tak se to právě snaží všechny ty, všechny, všechny ty povinnosti a pravidla nějakým způsobem vyvážit tím, že se Jedna kapitola zaměřuje právě i na, na prostředky, jakými je možné tyto inovace podpořit. Měly by vzniknout takzvané AI regulatorní sandboxy, což by mělo být nějaké, nějaké prostředí, Řízené, v rámci kterého mohou firmy testovat svoje vysoce rizikové, vysoce rizikové systémy a aplikace. Mělo by, to být, mělo by to být prostředí, v rámci kterého by ty firmy měly dostávat i nějak, nějaký, nějaké rady, jak, jak ty systémy vylepšit, aby odpovídali těm pravidlům a poté, co vlastně po nějakou omezenou dobu by z toho sandboxu vyšly, tak, tak by mohli potom rovnou vstoupit i třeba na ten trh jsou tam nastavené i různé, i různé další zvýhodnění, ale to v tom se lišíme i třeba v některých ohledech to, jaký má přístup parlament k těmto inovativním sandboxům a jaký, a jaký přístup má rada EU, protože rada EU by chtěla nějakým způsobem i umožnit testování v podmínkách reálného světa, což se třeba Evropskému parlamentu moc nelíbí, ale uvidíme, jak vlastně ty triology nakonec to přinesou. A tyto regulatorní sandboxy měly, by měly právě pomoct těmto, Tímto firmám i s tím, aby tyto systémy se dostaly potom na trh. Doufám, že to ty poslouchající podnikatele případně aspoň částečně uklidňuje, když tak vás mohou kontaktovat. A mě by teď zajímalo, co je podle vás osobně vážně dobře na AI aktu, opravdu jako rád, že kvůli tomu a tomu vzniká nebo vznikl. Jedním z těch aspektů jsou právě ty vznikající AI sandboxy. To si myslím, že je na té navrhované legislativě dobře. Zároveň si myslím, že tam je i, i vyvážená míra toho, co by ty systémy měly splňovat, aby se nezadusily administrativně, protože zejména třeba pro malé a střední podniky a startupy je jakákoliv další povinnost, kterou musí splnit, překážkou toho, aby třeba ten systém nebo tu aplikaci vydali na ten trh dříve. Uh -huh. Takže si myslím, že, to, že jsou tam víceméně reflektované. Všechny aspekty toho, jak ta ochrana těch osobních údajů, základních práv a principů Evropské unie, ale zároveň jsou tam i ty, i ty záruky toho, že mohou. Ty firmy přicházet s inovativními řešeními, že to tam je všechno uved, uh, zahrnuté, takže to je takový vyvážený balans toho, uh -huh. toho nařízení. Víme, že teď ve světě jsou v podstatě takové tři přístupy, jako u technologií, vlastně ke všemu, uh -huh. a to je ten americký, ten evropský a ten čínský. Chtěl byste, aby se ty principy v AI Actu přenesly i na další, buďme skromně řekněme, demokratické země? Předpokládám, že. <laughs> Do Číny se asi úplně tato legislativa neodrazí, ale myslíte si, že by to Amerika třeba měla převzít taky pak? Já si myslím, že se to v, určit, v určitou dobu stane. Nebo respektive taková byla ambice Evropské komise, když vydávala a, návrh na řízení. S tím, že by to mělo být něco jako druhé GDPR, že, že se to stane takovou právní normou, kterou převezmou a, všechny, všechny země světa právě proto, že budou vyvíjet systémy, které budou nějakým způsobem interagovat a, s evropskými občany nebo budou přímo umístěné na trhu. Mhm. Zároveň. Paralelně s AI Actem vznikají další, další legislativní iniciativy. Není to teda výsostné postavení Evropské unie, která přišla teda s tímto návrhem nařízení jako první, ale zároveň se pracuje na úmluvě o, lidsk... o umělé inteligenci a lidských právech v Radě Evropy, která má trošku širší základnu. A v rámci těchto debat se třeba účastní i Spojené státy americké, Zároveň probíhají dialogy mezi Evropskou uní a Spojenými státy v rámci uh, Technology and Trade Council, mm -hmm. kde se nějakým způsobem také pracuje na standardech umělé in inteligence. Takže tady ty snahy o to nějakým způsobem přemostit ten transatlantický uh, prostor jsou mm -hmm. a pracuje se na nich. Zároveň i v mezidobí, než vlastně ono to bude. I nějakou dobu trvat, než AI vstoupí v platnost a budou se jim muset firmy a, a občané řídit. Tak v mezidobí přišla Evropská komise i s dalšími iniciativami jako AI Pact, mm -hmm. a což by mělo být takové a jako neformální uskupení a měly by to být nezávazná pravidla, která by firmy si vzaly pod sebe a naplňovali je nezávazným způsobem, dokud AI, jak třeba nevstoupí v platnost. Mm -hmm. Taky takový legislativní sandbox vlastně. <laughs> vlastně jo, <laughs> takový testovací prostor. <laughs> no. uh, to je určitě užitečné a je dobré vědět, že už je ta možnost. Mě by ještě zajímalo s tím, že se ještě dostaneme k tomu vstupování v platnost, ale <laughs> já jsem se před chvilinkou ptala na ty výhody AI Actu a co je na tom dobré. Uh, myslíte si, že se tam i něco vlastně moc nepovedlo, nebo je škoda, že tam naopak něco není, nebo je tam něco navíc podle vás? Zajímavá otázka. <laughs> záleží asi na tom, jaké konkrétní zajímavé skupiny byste se zeptala, protože každému tam vyhovuje něco jiného, každý má jiné zájmy a obecně jakákoliv regulace je vnímána velmi kriticky, protože vlastně přináší další pravidla, administrativní a finanční zátěž. A neřekl bych asi, že tam je něco vyloženě špatně, spíš opravdu záleží na tom, jaká bude ta finální dohoda. Protože něco, co vnímají členské státy velmi pozitivně, což třeba teď, kdybych narazil na skupinu zakázaných praktik, tak třeba členské státy vnímají pozitivně využívání biometrické identifikace v, v určitých velmi uh, limitovaných výjimkách jako pozitivní, když to třeba Evropský parlament se k této možnosti uh, přijímá velmi kritickou pozici. Mm -hmm. Takže jsou tam věci, které bude nutné ještě nějakým způsobem dořešit, ale to uvidíme potom z toho finálního návrhu. Děkuji. Já tímto právě přejdu k té, k té otázce, kdy bude finální návrh podle <laughs> vás. Vím, že nemáme křišťálovou kouli, <laughs> ale jsou asi nějaké indicie toho vyjednávání. A kdy to bude tedy tím pádem pak implementované, respektive vstoupí to v platnost? <laughs> A návazná otázka, nebude to tou dobou už zastaralé? <laughs> Velmi výborná otázka. Přesně jak říkáte, je to velmi těžké odhadnout. Nicméně, teďka vlastně jsme byli ve fázi, kdy švédské předsednictví od začátku roku de facto nemělo možnost se posunout v tu, protože se čekalo na tu pozici Evropského parlamentu, aby, aby se zahájily trialogy. A právě možná o to víc španělské předsednictví si to vzalo jako jednu ze svých priorit, protože už vlastně za španělského předsednictví ty trialogy byly zahájeny. A ambicí právě Španělů je, že by chtěli mít AI jak dokončený do konce letošního roku. Tak uvidíme, jak se jim vyjednávání vydaří, protože minimálně z programu na září to vypadá, že to bude velmi záživné, bude spousta pracovních skupin, jak v rámci Rady Evropské unie, tak zároveň bude spoustu technických i politických trialogů s Evropským parlamentem a komisí. A teda ta idea je taková, že by to mělo být do konce roku. Hmm. S tím, že poté, co budeme mít finální dohodu, tak záleží i na tom, jaká časová osa se stanoví k tomu, protože někdo navrhuje 18 měsíců, někdo navrhuje dva roky, někdo navrhuje tři. Takže vlastně podle toho. Podle toho uvidíme, kdy to vlastně vstoupí v platnost. Zároveň na tu otázku, jestli už to bude zastaralé, my jsme se snažili tu legislativu a vlastně i takto koncipovala Evropská komise, aby to bylo takzvaně future-proof, aby i s odstupem času ta legislativa byla relevantní. Takže se snažíme používat takové pojmy a využívat takovou míru obecnosti aby to vlastně bylo relevantní i s tím odstupem času. Samozřejmě tomu, jak se ten technologický pokrok velmi rychle vyvíjí a v rámci AI se přichází se stále novými a novými aplikacemi, tak jsou tam i takzvaná, jsou tam taková místa v rámci té legislativy, kdy je možné i chtěl bych říct velmi jednoduchým způsobem, ale vzhledem k tomu, že ten legislativní proces je v, evropsk v rámci evropských institucí velmi složitý, tak jsou tam prostředky na to, jak některé věci aktualizovat s časem. Dobře, to zní až optimisticky, nicméně vyplývá to podle mě také z toho, že se to vlastně týká těch určitých kategorií použití a sebevíc se vyvine ta technologie, tak ta kategorie použití zůstává stejná. Prostě zde budeme mít náborové, akce, budeme mít kriminalistiku a podobně, tak jak je. Uh, mě by ještě zajímalo, protože vy vlastně i dle toho uh, životopisu, který máte, uh, tak uh, tam nemáte úplně dlouhou historii toho věnování se umělé inteligenci, uh -huh. a tedy do toho vyjednávání jste nejspíš přišel s tím, že jste se musel hodně učit plavat a, a podobně. A mě by zajímalo právě jako takového člověka, co se uh, rychle. Z, Korunulina 100 stal jako odborníkem na to AI. Zajímalo co vás na té AI nejvíc překvapuje nebo baví, nebo co byste chtěla, aby lidé věděli o té umělé inteligenci a moc se to neví? Je to pravda, že vlastně já jsem do toho byl skoro hozen, ale myslím si, že jsem nastoupil na úřad vlády i po v poměrně dobrou dobu, protože měsíc po mém nástupu vyšel AI Act, nebo respektive komise zveřejnila AI Act, takže jsem vstoupil do toho vyjednávacího procesu začerstva a mohl jsem být už u těch, u těch uh, samotných počátků a vlastně uh, mým prvním úkolem bylo nějakým způsobem si pročíst všechno, s čím už Evropská komise přišla, uh -huh. protože AI se řeší už nějakou dobu, uh, už minimálně od roku 2018, kdy se připravovaly první koncepce toho, na co by se Evropská unie měla v oblasti AI zaměřit. Uh, sestavila se i třeba uh, Pracovní skupina odborníků na vysoké úrovni, která nějakým způsobem stanovila sedm principů toho, co by AI, umělá inteligence, měla splňovat, aby byla považovaná za důvěryhodnou. A vlastně tento proces byl velmi zajímavý, že jsme se vlastně dostali od nezávazných studií k tomu, kdy vlastně Evropská komise zveřejnila návrh na řízení, což je vlastně nějakým způsobem závazný dokument, který má platit na celou Evropskou unii zajímavá je AI prakticky uh, zejména tím, jak velmi rychle se vyvíjí, jaké všelijaké možné využití uh, tato technologie má a vlastně my si to můžeme ověřovat i teďka v řádu několika posledních měsíců. Můžeme si zkoušet chat GPT, ale víceméně ona ta AI s náma je už velmi dlouho, protože to nejsou jenom tyto aplikace, ale, jsou, ale je vlastně, AI je využívaná prakticky kdekoliv v autonomních vozidlech, v televizích, v chytrých zařízeních, ve fotoaparátech, které máme v, v telefonech, zároveň i v různých překladačích, i třeba vyhledávacích, vyhledávacích systémech a třeba také na sociálních sítích, kdy nám doporučuje příspěvky podle toho, jaké máme zájmy a jaká jsme vlastně skupina zájmová. Moc děkuji. Já bych měla takovou otázku na závěr, která trošku byla, no, trošku se mi vymyslela na základě toho, že i v poslední době se vyskytují hlasy, které se obávají AI, nebo i Právě toho rychlého rozvoje. O, lidé jako Elon Musk a nějací další, včetně mm -hmm. akademiků, nejenom podnikatelů, podepisovali tu velkou výzvu, mm -hmm. aby se vývoj zpomalil. Mě by zajímalo, co si o takovýchto výzvách a vlastně obavách myslíte vy, a jestli se tedy počítáte spíš na stranu těch te technooptimistů, <laughs> kteří se těší na ten technologický rozvoj, nebo jestli se trošku bojíte, co to může přinést společnosti to je takový zajímavý aspekt té umělé inteligence. Já bych řekl, že se spíše přikláním k těm lidem, kteří se dívají na umělou inteligenci pozitivně, protože si myslím, že to, má, že to přináší spoustu výhod. Ale samozřejmě je nutné brát v potaz právě i ty výzvy a rizika s tím spojená a myslím si, že v první řadě je potřeba lidem vysvětlit, co to vlastně ta AI je, jaké je její možné využití a jaké jsou její limity. Protože v případě, kdy budeme k těm technologiím přistupovat takovým způsobem, že třeba četu GPT předáváme svoje osobní údaje, tak musíme se nad tím zamyslet, jestli, jestli bychom tyto informace předali náhodnému člověku jen tak třeba, co jde po ulici, protože určitým způsobem musíme uh, s tou umělou inteligencí zacházet podobně. Prostě nesmí, nesmíme přistoupit na to, že jí svěříme všechno, musíme. Trošku nad tím přemýšlet, jakým způsobem tyto technologie využíváme. Takže si myslím, že je důležité nějakým způsobem uh, dělat osvětu AI. Uh, lidi, kteří mají z toho obavu, tak je i v tom proškolit, protože samozřejmě chápu, že spousta lidí s příchodem různých generativních AI a právě tady těch, těchto systémů založených uh, na systémech GTP, který nějakým způsobem generuje uh, text. Tak spousta lidí dostalo strach z toho, jestli nepřijde o práci. Což je samozřejmě relevantní relevantní obava. Nicméně, já si myslím, že je potřeba se na to dívat z jiného, z jiného úhlu pohledu, že to musíme vnímat jako, jako příležitost využít technický pokrok k tomu, aby se naše práce zefektivnila a třeba i zrychlila. Protože. Některé věci jsou repetitivní a na to, tu, na to tu umělou inteligenci můžeme využívat, protože v dnešní době ztrácíme spoustu času jenom tím, že, že něco musíme neustále přepisovat a vytvářet, což je třeba i takový kámen úrazu v České státní správě, kdy na všechno máme formuláře a všechno musíme, na všechno musíme mít žádanku. Takže jsou právě tyto pracovní úkony, které jde zjednodušit, právě tím, že ty systémy budeme využívat. Je to jak jsem říkal, je to příležitost tyto systémy využívat, protože nám nějakým způsobem ulehčují tu práci a my potom máme více času se věnovat té práci, ve které nás AI zatím nahradit nedokáže. Mm -hmm. Tak v tom případě já budu mít teprve teď poslední otázku, <laughs> protože jste mě k jedné ještě navedl. Hrozí v dobrém, že státní zpráva začne používat systémy umělé inteligence na zjednodušování <laughs> své práce? Já doufám, že ano. <laughs> Nemyslím si, že to bude v řádu několika měsíců, ale že si myslím, že se, že se k tomu postupem času dostaneme. A já pevně věřím, že třeba to bude i jedním z úkolů nově vzniklé digitálně informační agentury, která by nějakým způsobem měla tyto inovace dostat mezi lidi a třeba i tu českou státní zprávu. To jsem ráda, že ve státní zprávě máme i takové optimisty, je to potřeba. Já vám moc děkuji za to, že jste přijal mé pozvání a mluvil jste pro naše posluchače a sledující o zákonu umělé inteligenci. Děkuji. Já děkuji za pozvání. A s sledujícími a posluchači se také loučím a budu ráda, když dál budete sledovat kampaň Píše se to AI, ať už na píše-se-to-ai.eu nebo píše-se-to-ai.cz a samozřejmě na mých sociálních sítích. Děkuju a mějte se krásně.